Expozice mapující vývoj dějin je k vidění v prostorách Národního technického muzea pouze 5 let a patří tu mezi jednu z nejmladších. Naše muzeum je specializováno v rámci dějin hutnictví právě na železo. Už od vzniku našeho muzea v roce 1908 sem přicházely dary průmyslových podniků a velkých železáren a byl vlastně položen základ k té hutnické sbírce, takže zde na této ploše jsme se pokusili ukázat vlastně historický vývoj tohoto oboru, který je v muzejních podmínkách velmi těžko prezentovatelný právě proto, že je to technologický obor a pracuje s velkými zařízeními, celými komplexy budov a podobně. K vidění tu tak jsou modely pecí nebo originální exponáty vystihující vývoj tohoto řemesla. Jsou tady jednak věci z vlastně počátku železářské výroby na území Prahy, což je pec, která byla nalezena v areálu Anežského kláštera, co to se týká té technologické stránky. A pak je to také samozřejmě, co se týče už oboru umělecké litiny, tak je to kamnová deska, je to vlastně boční část kamen ze 16. století. Součástí expozice je také interaktivní část pro děti i dospělé. V interaktivní části si návštěvníci mohou zkusit hutnický oblek a vyfotit se v něm. Pro děti jsou tady připraveny interaktivní digitální hry Vytav si své železo, nebo si mohou vyzkoušet, jak jsou těžké jednotlivé materiály v porovnání se železem. Národní technické muzeum je otevřeno denně mimo pondělí a nejen expozice dějin hutnictví tu rozhodně stojí za shlédnutí.